Příjemný dobrý den všem golfovým příznivcům. Vítejte u sledování dalšího dílu pořadu Golf CS, který přináší rady, tipy a zajímavosti nejenom z českého golfu. Pohodlně se posaďte, tady je nabídka toho, co jsme dnes pro vás připravili. Rozhovor s promotérem Prague Golf Masters Robertem Klocem, navštívíme golfové hřiště Guadalmína ve Španělsku a zeptáme se Kláry Spilkové na přípravu na letošní sezónu. Ladné pohyby, krásné tváře a také skvělý golf. Tak to je charakteristika akce, která by rozhodně neměla uniknout vaší pozornosti. Prague Golf Masters. I letos se tento turnaj Ladies European Tour bude hrát na golf resortu Albatros. A proto jsme požádali promotéra akce Roberta Kloce o aktuální informace. Letošní ročník pro Raiffeisen Prague Golf Masters jsme připravili trošku vyšší levelu, než jsme se snažili připravit v loňském roce. Byť v loňském roce na to, že to byl první ročník, dopadl velmi úspěšně. Zopakujeme Ladies Junior Pro-Am, kdy se posuneme na 18-jamkové hřiště do Braslavy. Připravili jsme slavnostní zahájení turnaje, které proběhne v úterý 19. června v odpoledních hodinách na náměstí Republiky za účasti hráček, kdy diváci běžní příchozí v Praze si budou moci s hráčkami zapatovat o vstupenky, o VIP vstupenky a o další bonusy, samozřejmě podpisy hráček a tak dál. Připravili jsme několik večírků na rozdíl od loňského roku pro naše partnery a budeme hrát dvoukolový projem, ranní a odpolední kolo. V letošním ročníku jsme zachovali vstupné, mírně jsme ho upravili směrem dolů ve smyslu tom, že kdo zakoupí vstupenky v předprodeji v síti Ticketstream, tak má lístek za 50% nebo s 50% slevou. Kdo bude vyčkávat až na turnaj samotný, bude kupovat za cenu plnou. Ta cena je odpovídající, řekněme, vstupům do kina na zajímavý film. Myslíme si, že se nám letos podařilo získat o možná 100% lepší obsazení z hlediska hráček. Z kategorie 1 se nám přihlásili 3 hráčky, což jsou doživotní členky Ladies European Tour. Je to Helen Alfredson, Laura Davis a Trish Johnson. Z kategorie 2, což jsou vítězky majoru v Order of Merit Ladies European Tour, máme 4 hráčky. Melissa Reed, Leanne Pace, Gladys Nosera a Becky Broughton. Z českých hráček se ve startovním poli představí Klára Spilková jako členka Ladies European Tour, dále Karolína Vlčková, dále se objeví profesionálky Denisa Sobotková, Barbora Barcelová a Daniela Proroková. Oproti loňskému roku jsme dotaci zvedli na 250 tisíc euro, což přináší rozšíření startovního pole na 126 profesionálek z loňských 108. Je zachovaný třídenní model turnaje, který je pro dámy snažší a fyzicky méně náročný, takže se bude hrát pátek, sobota, kvalifikační kola a v neděli finálové kolo. Přípravy na hřišti díky tomu, že Albatros je v běžném provozu, komerčním provozu, začnou v pátek 15. června. Ten náš tým na to má vlastně 3 dny na to, aby hřiště připravil do podoby, kdy se na něj stěhuje Ladies European Tour. V dubnu tady byl ředitel turnaje Andy Lott, který se s hřištěm byl naprosto spokojen. Sám prohlásil, že vlastně přijede až na turnaj, takže to je výraz jakéhosi uznání pro údržbu Albatros Golf Resortu i na připravenost všech kroků, které povedou k turnaji, vyjádřil absolutní spokojenost, takže si myslíme, že nemá vůči nám žádných výhrad. Říká se, že golf je hra gentlemanů. A proto si myslím, že každý správný golfista by měl vědět nejenom, jaká je etika na golfovém hřišti, ale také ve společenském životě. A proto jsme pro vás připravili poradnu golfových gentlemanů. A tady je další zajímavé téma. Proč by měl mít každý golfista alespoň jeden ručně šitý oblek? Tak určitě každý gentleman se čas od času dostane do situace, kdy by měl jít na nějakou významnou společenskou akci nebo se setká při významném společenském jednání a v ručně šitém obleku, který mi dokonale padne, se bez pochybu budu cítit nejlépe. Jaký je rozdíl mezi ručně šitým oblekem a konfekcí? Každý konfekcionář se snaží vyrábět takové obleky, které budou pokud možno co nejvíce sedět lidem v té dané oblasti.
Tedy můžeme říct, že třeba pro Českou republiku nebo Německo jsou určitě jiné třeba konfekční rozměry těch obleků než například pro Itálii. Ručně šitý oblek je vlastně oblek, který je zcela na míru a postupně se vlastně ten střih vytváří pro toho daného zákazníka. Vždycky zákazníka je potřeba detailně změřit. Podle těch měr se stříhá nějaký základní střih, z kterého se potom vychází. Z toho střihu se připraví takzvaná první zkouška a to je zkouška, kde v podstatě si odsouhlasujeme fyzické míry základní, to znamená obvody, délky a tak dále. A ta látka, která se zkouší, tak není ještě tak zásadně nějak zpracovaná a dá se s ní dále pracovat. Nastupuje zkouška druhá, kde vlastně ten oblek už má v sobě počívku, části kapes a tak dále a potom zkouška finální, kdy ten oblek je v podstatě dokončen. Velkou výhodou těchto zkoušek je to, že je možné zasahovat stále do toho střihu. Jak se pozná ručně šitý oblek? Tak kromě toho, že by měl dokonale padnout, třeba určité specifikum, které je také, že má všechny dírky ručně obšité a to jsou například i ty, které jsou na rukávech. To znamená, že ty rukávové dírky jsou funkční, i ten rozparek je funkční a pro větší zřetelnost toho ručně šitého obleku, tak ten poslední knoflík se nechává rozepnout. Kdybych měl srovnat cenovou relaci, tak určitě ten ručně šitý oblek je dražší. Pokud budeme srovnávat značkový konfekční oblek z kvalitního materiálu se stejné kategorie ručně šitým oblekem, tak ten rozdíl se přibližně bude pohybovat kolem 30% ceny. Takže golfista gentleman by si potom měl připravit 25 000 plus přibližně na ručně šitý oblek. Na golfu Mladá Boleslav jsme na začátku letošní sezóny zastihli Kláru Spilkovou, která i v letošním roce se bude pohybovat na Ladies European Tour. Jak se připravovala na sezónu a jaké jsou její cíle? Na to všechno jsme se naší nejlepší české profesionálky ptali. Na sezónu si myslím, že jsem připravená dobře, protože jsem trénovala vlastně v Americe a potom jsem trénovala hodně tady. Trénovala jsem hodně s Keesem Williamsem, s kterým zase začínám a trénuji hodně s Pavlem Ničem, s kterým vlastně pořád trénuji, takže si myslím, že jsem na sezónu připravená dobře. Co všechno je potřeba udělat k tomu, aby hráčka mohla vyhrát turnaj na Ladies European Tour? Je proto potřeba udělat to, abyste dlouho trénoval vytrvale, je potřeba chodit do posilovny, je potřeba chodit k psycholožce a je určitě potřeba být na tom turnaji v psychické pohodě a všechno zvládnout. A jaký má cíl Klára Spilková na letošní rok? Úspěch pro mě bude určitě znamenat to, když vyhraju nějaký turnaj. Takže doufám, že to tady ten rok vyjde a když to nevyjde, tak to určitě vyjde další rok. To prostě zase nesmím tak pospíchat, ale určitě to jednou vyjde. No a jak se těší na letošní ročník Raiffeisen Bank Prague Golf Masters? Těším se hrozně moc, protože jsem minulý rok, to bylo pro mě neuvěřitelný zážitek, přišlo hrozně moc lidí, takže já doufám, že tady ten rok to bude ještě početnější, že přijdou hlavně lidi hodně fandit a strašně se tam těším, protože hřiště je nádherný. Určitě za úspěch bych považovala umístit se ještě líp než minulý rok, mít zase ten cíl, že umístit se líp, tak doufám, že to tak dopadne. Nedaří se vám skórovat na greenech? Máte na konci kola na svém kontě víc než 36 patů? Pak byste mohli přemýšlet o výměně patru. Právě tomu se v naší golfové poradně vybavení budeme věnovat. A přineseme informace nejenom pokročilým hráčům, ale také začátečníkům. Patr je hůl, která slouží ke hře na greenu. Je prakticky nejpoužívanější a slouží k dohrání míčku do jamky. Patr má úplně jiný tvar hlavy hole, jinou délku šaftu, prakticky i gripy jsou úplně jiné. Při výběru patru je určitě důležité navštívit odborníky, golfový obchod a udělat si minimálně jednu hodinku, dvě hodinky čas, protože patr je opravdu nejdůležitější a nejpoužívanější hůl v bagu, tak bych jí dal i největší pozornost. Jelikož se vyrábí několik druhů, nejenom dílky, ale i hlavy hole, váhy, tvary, takže bych se tomu opravdu věnoval
zblízka. Jak se říká, Patr vydělává peníze a prakticky s ním zahrajeme nejvíce ran na hřišti, takže už jenom z tohoto důvodu bych tomu věnoval takovou pozornost. Trendy v oblasti Patru, jak asi vidíme i na turnajích PGA, jsou takzvané dlouhé patry, belly patry, které zabodáváme buď do hrudi nebo do břicha, k tomu, aby jsme lépe drželi dráhu patu. Svému zákazníkovi bych doporučil patr především takový, který se mu bude líbit, bude mít dobrý pocit při úderu, protože patr je opravdu nejdůležitější a nejhranější hůl. Cenová hladina u patru je opravdu široká. Pohybuje se od 900 korun až po 9000 korun, záleží na výrobci, trendu, použitý materiálu. Řada českých hráčů vyráží za golfem do Španělska. I my jsme s naší kamerou zavítali do těchto jižních končin na hřiště Guadalmína. A na úvod můžeme říci, že to byla návštěva plná sluníčka, tepla a dobrého jídla. Ale byli jsme tady především kvůli golfu. Na polovině cesty mezi Esteponou a Marbejou se rozkládá hřiště s názvem Real Club de Golf Guadalmína. Zdejší klub patří mezi ty tradiční na Costa del Sol. Vznikl v roce 1959 a v současnosti má přes 2000 členů z více než 17 zemí světa. Při příležitosti 50-letého výročí ho španělský král Juan Carlos I. poctil svou návštěvou. A byla to velká sláva. Guadalmína nabízí golfistům dvě 18-jamková hřiště South a North Course a 9-jamkovou akademii. To vše s nálepkou prvotřídního golfu. Především jamky lemující oceán jsou neskutečně nádherné a je těžké se soustředit jenom na hru samotnou. South Course je starší. Postaven byl v roce 1959 architektem Javierem Aranou. Zde si zahrají především zkušenější hráči. Má totiž úzké fairwaye, které po obou stranách obklopují vzrostlé stromy. No, musíte být stále ve střehu. Hřiště má par 72 a jeho délka je kolem 6 kilometrů, takže se připravte i na test svých fyzických sil. Mimo golfu si lze v rezortu Guadalmína například zahrát tenis nebo se po náročném dni na hřišti vykoupat ve zdejším bazénu. Real Club de Golf Guadalmína je místo, které na své cestě španělskou Andaluzií rozhodně nesmíte vynechat. Pokud se rozhodnete strávit pár dnů v oblasti golfového rezortu Guadalmína, tak můžete vzít za vděk ubytováním v hotelu stejného jména. Má to své nesporné výhody. Budete to mít jednak jen pár kroků na zdejší hřiště a poté hotel Guadalmína je nesmírně pohodlný. Nabízí vybrané pokrmy, které si můžete nechat naservírovat třeba na stůl s výhledem na moře nebo přímo k bazénu. Hotel Guadalmína Spa and Golf Resort je hojně navštěvován mnoha zahraničními hosty a často zde uslyšíte i češtinu. Dvoulůžkový pokoj pořídíte za ceny okolo 80 eur. No a pokud se podíváte na internet, tak zjistíte, že je zde možno získat i golfový balíček. V tom je zahrnuta nejen cena za ubytování, ale také green fee na dvě zdejší hřiště. Hotel Guadalmína má prostě golfistům co nabídnout. Dnešní soutěžní otázka je následující. Kolikátý ročník Raiffeisen Bank Prague Golf Masters se letos hraje? Tři z vás budou vylosováni a vyhrají zajímavé ceny od společnosti Golf Arts a Autosteiger. Správné odpovědi posílejte na uvedenou e-mailovou adresu. Archiv pořadu naleznete na webu golf.cs.cz. Dnešní pořad Golf.cs je u konce. Já doufám, že jste se dobře bavili a možná i něco zajímavého dozvěděli. Zachovejte nám přízeň. A na závěr ještě jeden golfový výrok legendárního Jacka Nicklause. Čím více trénuji, tím více mám v golfu štěstí. Tak tato rada by se vám určitě mohla hodit. Přeji hezkou hru a za týden naschledanou.